pořadu Brainstorming na rádiu Applaus. Spolupracujeme se skupinou Živnostníci a podnikatelé a můžete nás sledovat na facebookovém profilu Brainstorming anebo na YouTubeovém kanálu rádia Applaus. Dnes budeme probírat téma slevy a proto jsem si sem pozvala Veroniku Lencovou, která je lektorka, profesionální koučka a své znalosti získala zkušenostmi například ve firmě SAP, kde pracovala jako finanční ředitelka. Pořádá veřejné kurzy a také vzdělávací programy na míru. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak už jsem zmínila, dneska se budeme bavit o slevách. Můžete nás trošku zasvětit takhle na začátek pořadu do tohoto tématu? Já začnu trošku zprava, nebo řekněme zleva, z druhé strany. Já si myslím, že úplně nejdůležitější na slevách je určit si takovou tu primární cenu. Tu primární cenu já můžu v podstatě určit takovými třemi možnostmi. Jedna možnost je, že si spočtu náklady a k tomu si spočtu nějakou marži, kterou já chci mít, nebo kterou jsem zvykla nějakým způsobem k tomu počítat. Druhá možnost je, že si zjistím, jaký má ceny konkurence a podle té konkurence se nějakým způsobem do toho trhu napasuju. A třetí možnost je, že vlastně si zjistím, jaká je nabídka, jaká je poptávka a tu cenu si taky nějakým způsobem vytvořím. A v těchto dvou posledních možnostech až tak moc nekoukám na náklady. Ale samozřejmě náklady jsou asi nejdůležitější faktor, protože ve chvíli, kdy já vlastně začnu vyrábět pod náklady, tak jsem ve ztrátě, jsem mínusu a nemá to moje podnikání smysl. A musíme si říct, že úplně alfa omega toho všeho je, abych vydělala nějakým způsobem, abych podnikala a abych vydělala peníze na to, aby moje podnikání bylo nějakým způsobem progresu. To znamená, že já bych si asi na začátku měla říct, hele, zaprvé bych chtěla, aby moje podnikání šlo třeba, aby stoupalo o 2%, 3% meziročně. To je pro mě důležitý. A pak musím vědět, kolik já vlastně aktuálně chci vydělat a kolik mám aktuálně náklady a podle těchto všech atributů si nějakým způsobem řeknu, fajn, tohle je moje cena. A teprve potom, když mám tu cenu, samozřejmě ideální je, když tam nějakou volatilitu nebo nějaký prostě polštář k tomu, abych tu cenu mohla udělat, tak potom si můžu nějakým způsobem říct, jakou tu cenu chci, jakou chci mít slevu a jak tu cenu a jak tu slevu komunikovat se zákazníkem. To bych řekla, že to je úplně alfa omega toho, jestli používat nebo nepoužívat slevu. Tak to je taková první jako věc, kterou si myslím, že je důležitá, nebo na který si myslím, že by se ten živnostník nebo podnikatel měl zamýšlet. Druhá věc je, jak uvažuje on, protože většinou to, jak uvažuje on, se strašně vlastně propisuje do toho podnikání. To znamená, když já budu takový ten typický šetřílek, kdy prostě já chci ty peníze ušetřit a tak dále, tak samozřejmě mám tu cenu nastavenou relativně nízko a vlastně i ta moje cílová skupina reaguje velmi na tu cenu. Pak samozřejmě nejde až tak moc o tu značku, o ten brand, o to, jakým způsobem jako vlastně ten výrobek úplně do detailu je, ale ty lidi jdou hodně po té ceně, jsou na to hodně citliví, jsou zvyklí třeba nakupovat na slevových portálech a tak dále. Takže tam samozřejmě to pravděpodobně potom bude fungovat tak, že já vlastně snižuju tu cenu a ve své podstatě snižuju tu cenu a v tu chvíli mám ty tržby, mám nějakým způsobem, jakoby mi vlastně jako stoupá ten prodej, ale není to úplně to ideální. Ta druhá lepší varianta je, když jsem ten podnikatel, který opravdu vydělávat chce, dokáže dobře zkomunikovat dobrou cenu a pak samozřejmě tam má velký polštář na tu slevu a může si s tím hrát a rozhodně vlastně ty slevy způsobují progres nebo takový jako restart nebo oživení toho trhu třeba v nějakých slabších obdobích nebo tak. Super, děkuji za začátek. Já takhle úplně od začátku teda to vemu, ať se naši posluchači do toho trošku vidí. Co je teda nejdůležitější si říct na začátku, když si řeknu, dejme tomu před Vánoci, po Vánocích, takový klasický období, ve řekla, ty slevy hodně fungují. Dobře. Co bych si měla říct jako podnikatel, když s tím chci pracovat? Takže zase, já mám cenu, řekněme, že mám třeba cenu 1000 korun. Standardně moje náklady na to je 500 korun. Takže my nebudeme si hrát s nějakou 100% marží. Moje náklady jsou 500 korun. Tady bych si opravdu nějakým způsobem úplně jako spočítala, co všechno tam zahrnuju, proč to tam zahrnuju. Hodně bych si to jako tak nějak jako rozdělila, jaký jsou moje fixní náklady, s kterýma už nemůžu nic dělat, a pak jaký jsou variabilní náklady, který můžu trošku jako obměňovat a tak dále. Takže já si tady spočítám cenu na 500 korun.
Spočítám si, že moje tržba je teda 100% a na Vánoce mám 100% tržbu. Bezvadný. Na nějakým malým kousku toho svého prodeje, třeba na 100 prodejích, v případě, že dělám nějaký masový obchod. Masový obchod znamená, že ho kupuje většina. Masový obchod jsou třeba rohlíky, mlíko a tak dále. Jo. Potraviny. Jo. Takže já si na něčem můžu něco takového vyzkoušet. Jo. A samozřejmě si řeknu, dobře, tak já mám 100%, tak po Vánocích si řeknu, zhodnotím, kolik mi zbylo na zásobách nebo na něčem takovýmhle. A pak si řeknu, podívám se, jaký dali slevy ty ostatní lidi, a nebo já můžu už dopředu hned po Vánocích komunikovat tu slevu a tu slevu můžu dát třeba 20%. Mm-hmm. Jo? V případě, že mám 100. Když budu mít marži 10%, tak je samozřejmě jasný, že nemůžu dát už pod náklady a nemůžu dát, abych vlastně, jakoby, abych byla pod tou, nulou. Že jo? To je samozřejmě jasný. Jasně, v tu chvíli potom člověk prodělává kalhoty. Přesně a tak. Ještě samozřejmě jako beru jako nulu, beru jako i když si vyplácí nebo nevyplácí mzdu, jo? Protože mnoho těch menších živnostníků vlastně jako nějak, jako bych řekla paradoxně, je to dost velký problém, si vlastně jakoby tu svoji práci, svůj čas do toho nezapočítává. To samozřejmě musí být v těch nákladech. Ta sleva musí být nad tím. Jak se s tím setkáváte právě? Jaký máte zkušenosti, že ty střední živnostníci, prostě OSVČ vlastně? Ty běžný OSVČ většinou si spočtou, jaký mají náklady. To znamená samozřejmě, sečtou si faktury, sečtou si nějakým způsobem, kolik je to stálo. Nejsou schopní už tak moc se orientovat podle té konkurence nebo podle nabídky poptávky. Kdybych na to šla já mám taky svoji firmu vzdělávací agenturu, takže já se samozřejmě podívám, kolik je hodnota toho kurzu na tom trhu. Fajn. Spočítám si svoje náklady. Ještě je dobrý se někdy podívat třeba na ministerstvo průmyslu a obchodu, kde se vlastně zveřejňují průměrné marže v tom regionu a v tom mým oboru, v kterým já podnikám. Takže já třeba můžu říct, že v případě, že obchodu s počítačema, tak pravděpodobně bych měla mít 10% marži. Jo? Nebo takhle bych si to nějakým způsobem měla spočítat. A bohužel dochází ale k tomu, že tyhle ty běžní menší podnikatele tam vlastně do těch nákladů už nepočítají svůj čas, svoje náklady, svoje režie třeba na pohonné hmoty a tak dále. Opravdu si to zkuste úplně dokonale sepsat, tyhle ty věci, a zkuste si to propočítat, jestli ta marže, která vám vychází, je opravdu marže se vším všudy. A započítávejte tam i ten svůj čas, protože dřív nebo později stejně v tom podnikání ty podnikatelé zjistí, že ten čas jejich je ta nejdůležitější komodita. Souhlasím. Jaký je rozdíl v práci se slevou v oblasti obchodu a služeb? Je v tom nějaký rozdíl? Je v tom velký rozdíl, protože když něco vyrábím, tak se mi hodně líp počítají ty náklady. Mám tam samozřejmě, mám tam zaměstnance, mám tam materiál, mám tam nějaký prostě tyhle ty, řekla bych, náklady, které se poměrně snadno spočítají. Ale když mám službu, a tu službu ještě dělám já, budu třeba kadeřnice, kosmetička, budu dělat nějaký aranžmá květi nebo něco takového, tak většinou ty podnikatelky mají tendenci ten svůj čas jakoby schazovat trošku a vlastně tu chvíli se snaží tou cenou v podstatě prodávat. To znamená, že vlastně oni nebudujou tu firmu, nebudujou ten brand. Oni ve svým podstatě pravděpodobně ani nebudou v progresu těch nákladů. Nebudou vlastně nahoru skokovitě, nebudou vydělávat jakoby čím dál víc. Což by pravděpodobně v tom podnikání mělo být. Měli by přibývat zákazníci. I kdyby stagnovala marže, tak by měli přibývat zákazníci a ten obchod by měl být nejdřív dvounohej, třínohej, čtyřnohej a mělo by to vlastně tak jako stát se vlastně z toho rozdíšející ze startupu, dneska je to takový moderní, tak by se mělo vlastně z toho startupu přerodit nějaká normální, běžná, stabilní firma. To se bohužel neděje právě tímhle způsobem, protože když budu dělat to, a to si myslím, že je taková nejčastější chyba, že vlastně já budu dávat slevy a budu neustále vlastně vymýšlet marketingové akce nový a nový, tak se mi pravděpodobně stane to, že ve chvíli, kdy ty marketingové akce přestanu dělat, tak ten obchod prostě mít nebudu. Jak tam vlastně ty lidi přestanou dělat? Přestanou chodit a pravděpodobně prostě oni budou zvyklí na tyhle ty akce. Takže když já to řeknu třeba, že budu prodávat nějakou svoji službu, třeba budu mít penzion a budu prodávat ty pobyty mezisezónní na nějakým slevovým portálu, tak jasně, já tam můžu prodávat jenom ty mimosezónní věci,
Ale na tu hlavní sezónu tam slevu nikdy dávat nebudu. Protože samozřejmě v případě, že já to začnu dělat tak, že budu slevy dávat komplet na celý pobyt, tak je jasný, že ty zákazníci přestanou vnímat tu moji unikátnost a všechny tyhle ty věci, které jsou spojené s tím penzionem. To, jak je to tam pěkný, jak kolik já se tam vlastně snažím do toho všeho investovat ty svoji přidané hodnoty a vlastně půjdou jenom po těch cenách a pak vlastně se najednou vytrácí ta značka a vytrácí se ten podnikatel a ty lidi vnímají jenom tu cenu. Takže třeba, když bychom si to zkusili překlopit do online, tak vlastně pravděpodobně by se stalo to, že ten člověk nakoupí a nebude ani vědět, na jaké to bylo firmě, odkud mu to přišlo, jak to je, bude prostě vnímat jenom tu cenu. Já bych právě to chtěla uvést na příkladu třeba kadeřnice. Mm-hmm. Si myslím, že nás poslouchají takovýhle posluchači, jich je hodně. Mm-hmm. Když chtějí získat nové zákazníky, mm-hmm. tak je tam vhodný vůbec pracovat s tou slevou, no. Protože mám zkušenost s tím, že opravdu, když se nakoupí třeba nějaký voucher na vlasy, tak už ten zákazník se prostě znova nevrátí z toho slevového portálu. Mm. No, z toho slevového portálu se ani vrátit nemůže, protože je to zákazník, který vnímá právě jenom tu cenu. Takže tyhle ty službové věci na slevový portály vůbec nejsou vhodné. Když bych byla já kadeřnice, tak určitě zavedu věrnostní program, protože vy chcete, aby tam ty zákaznice chodily pořád. To znamená, že v případě, že chci pracovat se slevou, tak rozhodně ano, ale ne na slevovém portálu, ale udělala bych třeba marketingovou akci, a je to v podstatě, můžeme říct, že to je typ slevy, udělala bych nějaký věrnostní program, to znamená, buď u mě ta zákaznice utratí tolik a tolik a dostane nějakou slevu, nebo může ke mně přijít pětkrát a šestý ostříhání nebo barvu, nebo něco má zdarma, nebo zase s nějakou slevou. Tu slevu bych potom, ty slevy se většinou, když budu v kadeřnice a budu zacházet s věrnostním programem, tak je dobrý je spočítat nějaké absolutní hodnoty, to znamená, že nebudu říkat, dostaneš 20% slevy za šestou návštěvu nebo šestý barvení vlasů, ale udělejte to tak, že ten člověk vlastně tam bude vyčíslený voucher přesně na tu hodnotu, že vlastně ten člověk bude mít pocit, že když po pátý nepřijde, tak vlastně, že přijde o tu absolutní hodnotu, přijde o těch 500, že to jsou vlastně jakoby jeho peníze, kterými mu poskytujete. A tohle si myslím, že třeba zrovna pro kadeřnici nebo pro službu jako takovou, kde vlastně není velká část toho materiálu, nebo nejsou tam tak velký prostě materiální náklady a 90% té práce oddělá ta holka, která prostě si vydělává opravdu jen tou kadeřnicí, tak tam si myslím, že ten věrnostní program je pro ně ideální slova. Mm-hmm. Jaké jsou podle vás, nebo jaký máte zkušenosti s těmi nejtypičtějšími cíly, co by si měl ten člověk říct, nebo ty podnikatele, aby opravdu jako to dávalo smysl? Mm-hmm. Takhle, určitě když bych byla podnikatel, který si řekne, hele, já doteďka s tím vůbec nepracuju a chtěla bych s ním pracovat, tak bych si určitě řekla, jakou já mám vlastně výrobní kapacitu. A to jak ve výrobkách, tak ve službách. Řekla bych si, že já potřebuju na každý měsíc 20 konstantních zákazníků. V tuhle chvíli, když já si, tak to je nějaký můj cíl a já si potom můžu říct, dobře, a já těch 10 nebo 20 zákazníků sem dostanu nějakou marketingovou akcí. Samozřejmě pořád máme spočítané náklady, pořád máme spočítanou marži a pak bych měla se snažit nějakým způsobem si přesně identifikovat toho zákazníka, kde je, na co je, a zjistit si o něm co nejvíc. To znamená, v případě, že jsem online, tak kam chodí, kolik je mu let, jestli je to muž a žena, jakým způsobem uvažuje. A pak bych zkusila nějakou jednu marketingovou akci na nějaký jedné sekvenci toho dortu a uviděla bych, jak ta moje cílová skupina na tu slevu reaguje. A v případě, že já dám nějakou slevu, teď je jedno, jestli procentuální nebo absolutní, a ono vlastně pohne se mi ten počet zákazníků k tomu mýmu finále, k tomu mýmu cílu, k těm 20%, tak je to možná cesta. Mm-hmm. Vy už jste tady naznačila vlastně online a offline propagaci mm-hmm. slevy. Můžete nám to blíž vysvětlit, mm-hmm. jaký je rozdíl mezi tím? Takže offline je služba nebo sleva, kterou já poskytuju přímo v tom svým místě podnikání.
Je to něco, co musím komunikovat přímo s těma zákazníkama v tom mým místě podnikání. To znamená, já to můžu těm lidem perfektně vysvětlit, můžu jim to vysvětlit z oka do oka, můžeme podepsat smlouvu, ty lidi mají pocit, že to je přesně o ní, že já jsem jim vyšla vstříc a komunikuju tu slevu s nima tam v tom místě podnikání. Takže tam samozřejmě, když vidíte, jak ten člověk reaguje, jestli reaguje málo, jestli reaguje moc, jestli prostě je nadšený, nebo jestli je překvapený s tím, jak jste drahá, nebo naopak, jak jste levná. Takže v tom offlineu, v tom kamenném obchodě se vlastně tyhle ty věci komunikují lépe. I když budete demograficky nastavená, budete rozdávat letáky, někde budete zase třeba ta kadeřnice, která prostě vy, když já půjdu k vám jako ke kadeřnici a vy mi dáte voucher na nějaký další barvu nebo odstřihání nebo cokoliv jiného, tak vlastně přímo uvidíte to, jakým způsobem já reaguju. Když to na tom online, to znamená na sociálních sítích nebo na webovkách nebo tak, tak samozřejmě tam musíte mít přesně, tam za prvé nemáte to B. Vy mě můžete buď to nějakým způsobem oslovit tou slevou a já si řeknu bezvadný, pak tady máme nějaký, samozřejmě mám web, kde já můžu tu slevu nějakým způsobem komunikovat, mám tady nějaký porovnávače zboží, který prostě můžu nějakým způsobem si porovnat, ale nemáte takovou možnost té komunikace, té slevy, vlastně na těch sociálních sítích nemáte tu druhou možnost, máte strašně málo času, aby se toho zákazníka zaujala, takže tam je potřeba pracovat s těma slevama o hodně jako šetrnic. Je třeba vždycky ty věci měřit, je třeba si potom opravdu o těch zákazníkách zjistit co nejvíc a zjistit si opravdu všechno, co si zjistit i můžu. A teprve potom vyhodnotím ty věci, vyhodnotím je z jedné té frekvence, z jednou toho kousku toho dortu, a pak vlastně jako na tom pracuju takhle dál. Takže si vlastně zmapovat ten trh a udělat si analýzu, abych věděla, jak ten zákazník na to bude reagovat. To mě navádí na další otázku a to je právě, jestli si myslíte, že cena je hlavním faktorem dneska pro lidi. No, samozřejmě záleží jak na co. Jo? Říká se, že vlastně prodat se dá všechno, nejdůležitější je cena. A taky to, že každý zboží má svého kupce a ten nejdůležitější atribut je cena. Já si to jako nemyslím. Já si myslím, že úplně nejdůležitější je to, jak já dokážu zobchodovat to, co já dělám, jak to dokážu prodat a jak dokážu tu cenu zkomunikovat. A vždycky to vychází úplně nejvíc z toho, jak přemýšlí ten šéf, ten majitel, ten někdo, kdo rozdává ty informace, jak se tyhle ty věci budou nějakým vyvíjet. Způsobem vyvíjet. A i když budeme se držet i kadeřnice, tak je na mě, jak já sama sebe vnímám, jak dokážu tu cenu zkomunikovat a jak si ji dokážu stanovit. A samozřejmě ve chvíli, kdy já to budu komunikovat dobře nebo špatně, tak podle toho já tam tu slevu můžu nebo nemusím dávat. Ještě jsem se setkala i s nekalými praktikami, co se týče vlastně práce se slevou. Úmyslné zdražení před slevou. No, takhle, ideální, to, kde se nejvíc tyhle ty věci dělají, tak samozřejmě, když pominu jako velký hypermarkety a všechny tyhle ty věci, tak já nevím, reklamní letáky a tak dále, tak tam se to dělá celkem běžně, ty obchodní řetězce tohleto mají velmi dobře spočítaný, je to prostě jenom jedna velká matematika, ale u těch menších podnikatelů se to dělá právě na těch slevových portálech. Když já nějakou svoji jednotlivost z toho svého výrobního artiklu vytrhnu, vlastně fiktivně ji zdražím, a vlastně pak na ní dávám hyperslevu, prostě slevu 50-60%, že si prostě říká, ten zákazník většinou tam je to, že tam je vidět, že tam je velká sleva, nebo právě je tam velká ta absolutní hodnota, ušetříte 2000. A ten zákazník, když se na tohle to bude koukat, tak opravdu bude mít pocit, že ty 2000, že oni vlastně přišel, když si to nekoupil. Jo? Takže to se samozřejmě dělá poměrně běžně. A je to legální vůbec? Legální to je, ale samozřejmě vy nemůžete mít dvojí ceny. To je jediný, co je vlastně asi, co by asi jako nějakým způsobem jako bylo, dalo by se říct, na nějaké šikmé ploše. Ale tohle to samozřejmě legální a víceméně celkem běžně se to dělá. Dobře, děkuju. Právě posloucháte pořad Brainstorming na rádiu Applaus. Máme tady hosta Veroniku Lencovou, s kterou se bavíme na téma slevy. Hey.
Právě posloucháte pořad Brainstorming na rádiu Aplaus. Se mnou je tady Veronika Lencová, s kterou se bavíme na téma slevy. A teď už jsou tady otázky našich posluchačů. První má Markéta. Dobrý večer, mám květinářství, prodávám květiny, moje hlavní přidaná hodnota, ani nejsou květiny samotné, ale můj profesionální přístup a schopnost poradit. Lze zde vůbec zakomponovat slevu, když moje poradenství je vlastně zadarmo? No takhle, já myslím si, že tady by bylo dobré se zamyslet na tou marketingovou akci samotnou, jo? Jakým způsobem to komunikovat. Já bych pravděpodobně jako vyfotila nějaké svoje prostě úspěchy. Vždycky by ta sleva, samozřejmě slevu tady můžeme použít, to určitě jo, ale vždycky bych u těchto věcí volila za prvé věrnostní program, tu cenu v nějaké absolutní částce a jako když to dá dohromady květiny a to svoje poradenství, tak tam vlastně z toho nemůže vyčnívat to, že to poradenství je zdarma. To je obecně špatně, protože na zdarma se špatně dává sleva a už s tím nemůže nějak pracovat. Ale na ten celý balíček se sleva samozřejmě dá dát docela dobře a dá se s tím hodně pěkně komunikovat, nafotit úspěchy, dá tam absolutní částku a slovo zdarma úplně zapomenout. Jak si myslíte, že to vnímají vlastně ty zákazníci, když se něco řekne zdarma? Vnímají to vlastně pozitivně nebo? No takhle, já si osobně myslím, že když něco dostanete zdarma, tak si toho vlastně nemůžete ani pořádně vážit. A tím pádem vlastně se tady vyživuje jakési podhoubí kritiky, jako tím, že to vlastně můžete mít kdykoliv, že to je prostě jednoduchý, že to je zdarma, že to je prostě, je to, hledáte na tom vlastně potom ještě chyby a hlavně budí to v tom zákazníkovi dojem, že to může mít kdykoliv. To znamená vlastně automaticky tomu svému podnikání dáte takový ten punkt z toho, že tohle to ten člověk může mít úplně kdykoliv. A to je si myslím pro podnikání špatně. Já vůbec nejsem příznivce žádný zdarma a ani nejsem příznivce nějakých slev 50 a níž. 50% a níž. To mě právě navozuje otázku 1+1 zdarma. To je přesně a setkávám se v tom třeba v obchodech s obuví. Že 1+1 zdarma. No takhle, ono jako takhle to ve své podstatě, tohle už je vždy, klamavá reklama už jenom proto, že vy nikdy nekoupíte jeden stejný pár. Vy koupíte, oni mám ten druhý pár, vlastně vy zakoupíte ten dražší. Jo? Samozřejmě tyhle ty slevy jako nejsou ve své podstatě špatný, ale jsou velmi těžce komunikovaný online úplně, protože tam musím nějakým způsobem zkomunikovat, jaký ten pár, v jaké ceně a tak dále. A vlastně všechno, co je nesrozumitelné, tak vám vlastně jakoby trošku blokuje ten obchod. Takže já bych ani 1+1 si taky myslím, že to není úplně vhodný reklamní tah. To jsem ráda, že to říkáte. Další otázka je, jak vnímáte účinnost kampaně, když je základní služba doprovázena další službou nebo zbožím, které je vlastně zadarmo? O tom jsme se teď bavili, zdarma opravdu to není ideální, ale když jakoby další služba, vždycky dávejte přednost věrnostnímu programu, protože za prvé věrnost se cení, vy si tím vlastně budete vždycky snaží udržet si toho stávajícího zákazníka a ty věrnostní programy tohleto docela dobře plní. Tady akorát pozor na jednu důležitou věc, ten věrnostní program je dobře si ho spočítat. Abyste při tom pátým nákupu nepřišli na to, nebo pátým ostřihání a tak dále, že vy vlastně jako tam už nic nemáte. Musíte to opravdu dobře spočítat. A pak ještě jako tady u toho si dávíte jakoby záležet na tom, jakým způsobem to komunikujete, na tom si dávajte záležet vždycky a jak to vypadá, ten věrnostní program, jo? Takový ty kartičky s razítkem a plastové karty, ať to prostě vypadá dobře a hrajte na tu věrnost. Mm-hmm. Další posluchač píše, mám malou restauraci, rozhodla jsem se před slevomat nabídnout polední menu za 60 korun. Je moje rozhodnutí správné? A teď píše, že náklady na výroby a obsluhu krmě jsou 55 korun, normálně menu prodává za 80. No, takže tady bych řekla, že ideální, záleží samozřejmě na jeho kapacitu. Jestliže má v restauraci prázdno, tak je to samozřejmě cesta. Na druhé straně, když je za takhle nízkou cenu ještě dá slevu, tak je podle mě otázka, jestli se mu vůbec to podnikání vyplácí. To matematika mi říká, že matematika je neúprostná a je skoro jasný, že se to vyplatit v tomhle konkrétním případě nemůže. Já bych nikdy nedávala slevu na to, čeho mám jakoby nejvíc. To znamená, já vycházím z toho, že na polední menu chodí nejvíc lidí. Takže na polední menu bych slevu nedala, ale dala bych na takový čas, který nikdy nechodí všichni. Můžou dát
na čaj o pátý, můžou dát těch marketingových akcí, bych vymyslela teď v tuhle chvíli 10. Dala bych na večeře, dělala bych pořád nějakou akci, ale na to základní menu bych určitě naslevovat nešla, protože na odpoledne na menu budou chodit lidi, kteří chodí z práce, ty tam budou chodit stejně, to je první věc. Druhá věc, nemyslím si, že se mu matematicky tyhle ty věci vyplatí a bude si tam vlastně, protože tam bude přeplněno, protože to a bude minimálně na tom bude vydělávat minimum, tak si myslím, že tady to, že se vlastně jako zbytečně roztočí to kolo tím podnikáním a vyplejtvá si tu energii, kterou na úplně minimální zisk. Takže tady bych to rozhodně nepoužívala. Použila bych to na, když s levlma, určitě, ale na nějakou jinou prostě dobu. Večer, čaj o pátý, snídaní prostě. Vlastně tam, kde ty lidi chybí. Tam, kde ty lidi chybí. A ne tam, kde prostě přebývají. V případě, že mu přebývají, to tady nebylo jasně řečeno, jestli on začíná třeba a chce se prostě jenom jako zviditelnit, jo, takže to, tady nemáme úplně všechny informace, jo, takže tohle se těžko kritizuje. Funguje lépe definovat slevu služby produktu procentuálně nebo v konkrétní částce? No, takhle. Musíme si říct, že když dáte procentuálně, tak samozřejmě bych tam dala mínus, nějaký procento, to je jasný, ale ne všichni si to procento umí spočítat, takže procentuální částku rozhodně ano, ale dávejte to u věcí, kde je to úplně jasně zřejmé, kolik to procento je, a aby ty lidi si to dokázali takhle snadno spočítat v korunách. A ty procentuální slevy se i v online komunikují parádně. Ale jak říkám, když dáte tu částku v absolutní hodnotě, tak já budu mít pocit, jako těžko si budu říkat, že jsem přišla o 20% hodnoty toho výrobku, ale když mi řeknete, že vlastně vy mi dáváte 200 a já je nechci, tak to už mi rve srdce, v případě, že jsem na peníze. Jo? A já jsem myslela ekonomii, takže na peníze jsem. Takže jako proto si myslím, že v případě, že chcete jako víc na tu, jako akcelerovat právě na tu slevu, tak bych ji rozhodně dala v absolutní hodnotě. A jak byste vysvětlila, proč lidé jsou kvůli hromadné slevě ochotni koupit výrobku více, než ve finále spotřebují? Nakonec ho i vyhodí. No, protože samozřejmě Češi jsou šetřiví lidi a jsou spořiví lidi a vlastně oni mají pocit, že tímhle tím v podstatě spoří. Oni neuvažují tak, kolik toho potřebujou, prostě to takhle vůbec neuvažuje. Ono sice vlastně, když bych to měla jako říct nějak jako sofistikovaně ekonomicky, tak v podstatě, když je vám horko a koupíte si jednoho nanuka, tak se jako schladíte a je to fajn. Když si dáte druhýho, tak už vám nepřinese takový užitek. Když si dáte třetího, tak už vám vůbec nepřinese a po čtvrtým vám bude špatně. Takže tam vlastně ten zákon toho mezního užitku v podstatě klesá. Jo? Ale tohleto, když je dobře zkomunikovaná ta sleva a dobře zkomunikovaný ten produkt jako takový, tak právě proto, že je dobře zkomunikovaný, tak ten Čech si tohle vůbec neuvědomuje. Ono teda Američan taky ne, jo? Ale my jsme nastavení mnohonásobně více šetřivě než jakýkoliv jiný stát. Jaký má dle vašeho názoru vliv poštovné? Doprava zdarma na finální rozhodnutí, zda koupit nebo nekoupit? Takhle, poštovné je úplně normální forma slevy v podstatě, ještě zvlášť většinou, nebo 99% firem to dává tak, že poštovné je zdarma v případě, že nakoupíte za 1500 a tak dále. Tohle je potřeba dobře si spočítat, když budete ten podnikatel, kdy to z poštovné můžete dát zdarma, v jaké výši, jaké výrobky tam může se skládat, aby to poštovné zdarma ti dostal. Takže tady bych kladla důraz na to, snadno se to aplikuje, je to pochopitelný pro každýho, je to forma slevy, je to forma dobrý slevy, fajn, ale dobře spočítat. A pak to prostě dobře komunikovat, to znamená, kdykoliv ten člověk něco přidá do košíku, tak by tam měl vidět, do poštovného zdarma ti zbývá tolik a tolik. Teď poslední otázka. My jsme se tady o tom hodně bavili, věrnostní programy. Já tu otázku trošku pozměním. Můžete nám dát nebo našim posluchačům nějaký konkrétní opravdu příklad nebo návod, třeba aby si dokázali představit, jak by měli postupovat, jak by to mělo vypadat. Třeba můžeme se držet té kadeřnice, to myslím, že je docela dobrý. Takže kadeřnice by si měla pravděpodobně spočítat, kolik má náklady na tu jednu kadeřnici, nebo na křeslo, nebo já nevím, na něco, jaký tam má přímý náklady. To znamená, ona si řekne, že prostě jí křeslo stojí tolik,
všechny ty šampóny a energie a všechny tyhle ty věci, kolik jí vlastně tyhle ty šampony stojí. Pak si řekne, a to křeslo a všechno, pak si řekne, kolik by chtěla vydělat. A jasně si spočte cenu, kterou by měl ta jedna služba stát. Měla bych si pravděpodobně vytipovat, věrnostní program nebude úplně ideální na to, když já si rozpustím vlasy a ta kadeřnice by mi je chtěla jenom zastřihnout, jo? Protože jako vždycky komunikujete slevu z té větší částky, to znamená ideální by to pravděpodobně bylo na nějaký barvení trvalý, já nevím co, nemá smysl dávat věrnostní program na účest na svatbě, jo? Protože vy potřebujete, aby ten člověk vlastně byl na tom závislý, aby ta sleva byla pravidelná. To znamená, to vychází z toho, že věrnostní programy udělám u věcí, kde myslím, že ten člověk to bude v nějakým pravidelným horizontu prostě tyhle ty věci potřebovat. A potom, já když jsem si všechny spočítala ty náklady a zjistila jsem, že zase, dáme, aby se nám to dobře počítalo, moje náklady na jedno ostřihání a barvení a tak dále jsou 500, tak já si řeknu té kadeřnici dobře, tak já jí vyúčtuju 800, tak já musím vědět, že když já jí dám věrnostní program, já na ní vydělám na tom prvním 300 a ten věrnostní program by měl vlastně platit až od nějakého domu. To znamená, já už nemůžu dávat věrnostní program na druhý a na třetí, ale dám až na čtvrtý a na pátý, protože budu zvyšovat vlastně to těšení se na tu slevu. To je první věc. Ženský se těší na ty slevy víc než muži, jo? Je to i, to pak ještě vysvětlím, třeba takový prima příklad z Amazonu. Takže bych dala věrnostní program, fajn, dala bych to třeba od čtvrtýho, dostane nějakou slevu a řekla bych si dobře, ale když ona ke mně přijde 10krát, tak abych já při tom 10. nebyla na té 500 na těch nákladech, jo? Takže já vlastně uměrně s tím, jak já budu utahovat ten věrnostní program, já třeba si řeknu, že ona chodí každý 2 měsíce, fajn, že ona přijde každý 2 měsíce, přijde 10krát, takže to je 20 měsíců. Já musím vědět, že po 10. nebo po 20. se mi vlastně tohleto pořád vyplatí, takže já musím postupně zdražovat. V dnešním pořadu Brainstorming jsme se bavili na téma slevy s lektorkou a koučkou Veronikou Lencovou. Děkuju vám za přijetí mého pozvání. Reprízu dnešního pořadu můžete sledovat už tuto sobotu ve 22 hodin na rádiu Applaus. Příští díl se budeme bavit o GDPR s právníkem Matějem Greglem. Hezký večer.